Layers of Fear, aneb vrstvy strachu. Jako kovaní konzumenti hororových filmů jsme ke hře přistupovali jako ke každému rádoby hororu. S otevřenou náručí jsme čekali na cokoliv netradičního, inovativního a hluboce znepokojujícího, jak by se na slušný psychologický hororový walking simulátor čekalo. Renomé vývojářů i celé značky napovídalo, že přesně to dostaneme. A přiznáme se, že znepokojení jsme vážně byli. There's almost nothing left of her now, but the sadness remains. I know how you must feel, lost, alone, hopeless. You probably deserve it. But even for you, there is still a way to bring it all back. Finish it. Na tenhle remake byla zvědavá velká část milovníků hororových žánrů a musíme říct, že rozhodně neurazí. Nová verze totiž obsahuje všechno. Najdete v ní jak první, tak i druhý díl a 2 bonusové kapitoly navíc. To samo o sobě vytváří takový lehký guláš, který vám zkusíme vysvětlit tak, aby se v tom vyznali jak znalci originálu, tak úplní nováčci. Titul vás totiž příběhem provede z pohledu hned vícero postav. Děj je dělený do kapitol a novým začátkem celého dění je ta s názvem The Writer's Story. To je zcela nová část, která v předchozích hrách nebyla a nabízí perspektivu spisovatelky, která vyhrála soutěž a byla jí dána životní příležitost napsat nový bestseller na motivy tragického příběhu jednoho malíře. Poté následují právě 3 kapitoly, které přináší a rozšiřují příběh originálního Layers of Fear. Hlavním hrdinou je zde Painter, tedy onen malíř, který se pokoušel pečovat o hudebně velmi nadanou manželku po tragickém úrazu a o dceru. Důležité zde bylo to slovo zkoušel. Společně s notnými dávkami alkoholu mu to totiž až příliš dobře nešlo. Jak to ale ve skutečnosti bylo, záleží spíše na vaší vlastní interpretaci. Z pohledu hráče totiž nevidíte události objektivně, spíše se brodíte vzpomínkami jako v nějakém strašlivě zmatečném myšlenkovém paláci a pohled malíře, muzikantky i dcery spíše připomíná poznávačku psychických poruch. Po těchto kapitolách přichází další část hry, která se zaměřuje na metodického herce či herečku s příležitostí si zahrát v nově připravovaném filmu na motivu bestselleru spisovatelky v úvodu. Jak asi chápete, toto je právě příběh Layers of Fear 2, který je díky nově dodané postavě spisovatelky zarámován společně s jedničkou do jednoho poutavého, ale strašlivě zmatečného celku. Hra je protkána vodítky, jako jsou dopisy, popsané papírky, novinové výstřižky a fotografie, které postupně skládají příběh dokupy. Zpočátku v tom budete mít asi stejně jako my strašlivý bordel. Drobky informací nacházíte po celém domě, ve všech možných zákoutích a přitom si ani na chvíli neoddechnete od strachu, který vás bude následovat na každém kroku. Přestože informací naleznete hába dějí, tak i po dohrání hry můžete mít v hlavě pořádný guláš. V důsledku toho, že ve hře v podstatě nefigurují žádná jména a postavy napřímo také prakticky nikdy nevidíte, zůstává veškeré vaše povědomí o různých událostech jaksi vágní. Například, když se pokoušíte prchat před požárem, tajemnými hlasy a děsivou realitou, nemáte zrovna čas na to si vypisovat poznámky, abyste pochopili, kdy malířova manželka navštívila jakého doktora a jestli dcera měla nebo neměla talent. Don't be scared. It's just a book, Birdie. Ačkoliv je vyprávění ze své podstaty retrospektivní, tak jeho výsledek přesto můžete ovlivnit a dostat se k různým koncům, které se budou odvíjet od toho, kolik naleznete útržků z děje a jak se budete rozhodovat na konci každé kapitoly. Tedy, jestli se ve svém pátrání po pravdě a toho, co se s rodinou stalo, hypoteticky přikloníte na stranu manžela nebo manželky. How's the lighthouse? Inspiring? Spooky? Haunted? All of these things. Trochu větší jasno v hlavním ději budete mít díky zcela novým bonusovým kapitolám, a to konkrétně The Final Note a Inheritance. První jmenovaná pomůže s pochopením celého vyprávění z manželčiny strany. Troufám si říci, že tahle část je ještě více znepokojivá, smutná a donutí vás přemýšlet nad tím, jak časté a běžné jsou dnes problémy se zvládáním stresu a jak na nás debky klepou za každým rohem. Druhá kapitola je naopak skvělá k dokreslení atmosféry. Nastíní totiž pohled malířovy dcery a vy tak poznáte její skutečné dětství. Obě epizody rozhodně doporučujeme si zahrát. Rozhodně skvěle zvládají vyplnit některé příběhové mezery, které nastanou v průchodu hlavního příběhu. Prozkoumávání je každopádně alfou a omegou celé hry. Bez získání určitého předmětu se nedostanete dál. A pokud vás přemůže strach a vykašlete se na hledání vedlejších vodítek, budete mít v ději mezery. V každé nové kapitole můžete pozbírat i útržky ze zničené malby, což je pro sběratele achievementů skvělá výzva a pro běžného hráče dodatečný stres, že se nepodařilo vše dostatečně prozkoumat. Hra vám často nevratně zabouchává a dokonce i zamyká dveře hned za zády, což je poněkud zbytečně stresující. I když jsme vyloženě chtěli prozkoumávat co nejvíce, tak nám to vlastně nebylo umožněno. Chápeme, že tento podlý krok ze strany vývojářů zvyšuje znovu hratelnost, ale vážně si nejsme jistí, že to stálo za frustraci během prvního průchodu. Pojďme ale k pozitivnější části hry. Hlavně ze začátku mě zaujalo obrovské množství obrazů na každém kroku. Ty jsou vytvořeny ve stylu Doriana Graye. Líbilo se nám si je prohlížet a z některých nám šel i mráz po zádech. Obrazy byly součástí i hádanek samotných. Bohužel těch je ve hře žalostně málo. A to jsme vlastně u té pozitivnější části moc dlouho nevydrželi. Hádanky přitom bohužel nejsou nikterak náročné. Navíc je dobré si hlídat, co se děje za vašimi zády. Jste opravdu v obýváku, nebo je to kumbál? V tomto ohledu je hra vytvořená tak plynule a netradičně, že se mnohdy stačí jen otočit a půlka místnosti se změní. Jeden nikdy neví, v jakém pokoji se zase objeví, a právě tento aspekt hry podtrhuje všudy přítomný pocit bláznovství a děsu. To ještě z jednoho prostého důvodu. Jediné, co totiž umíte, je sbírání předmětů, utíkání a později i používání lampy. Není to nic moc, ale víc ani nebude potřeba. A k čemu je ta lampa? Ta se hodí ke zničení iluzí nebo nalézání vodítek, které byste bez nasvícení nenašli. Spíš než na nějakou speciální herní mechaniku se tak vývojáři zaměřili na příběh a lekačky. Děsivá atmosféra na nás dýchala už v prvních minutách, a jelikož se doporučuje používat při hraní sluchátka, můžeme vám zaručit, že se budete zase bát chodit v noci na záchod. Někdy jsme měli dojem, že to vývojáři s děsivou atmosférou možná až přehánějí, protože hra je založena na permanentním pocitu strachu. Celou dobu nás provázely jedny a ty samé zvuky, na které se sice dalo časem zvyknout, ale i tak nás pořád uměli překvapit a vylekat. Nečekejte ale, že vyskočíte hrůzou každých pár sekund. Pořádný výskok si užijete jednou za pár minut a i tak vás mnohdy překvapí. Když vás začne nahánět duch ženy. Upřímně jsme nestáli o útěky před příšerama, ale bohužel naše tužby nebyly vyslyšeny. Podobná naháněčka nám ale dodávala trochu stresu navíc. Hlavně když ani nepomohlo po ní hodit čokoládu nebo bramburky. Posvícení onou lampou už ale ano, na chvíli. Za pár sekund je vám totiž zase v patách. A pokud musíte proběhnout bludiště a u toho hledat věci potřebné k otevření další části hry, bude vám tenhle duch fakt pít krev. Některé úseky navíc byly už tak zdlouhavé, že nás ta ženská vyloženě nudila. A ani pomoc na čísle 911 jsme nezískali. Alespoň se na to všechno hezky koukalo. Po grafické stránce nebylo už ani první Layers of Fear v roce 2016 na engineu Unity špatné. Remake byl už ale vytvořen v Unreal Engine 5 a musíme říct, že se jim vážně povedl. Speciálně se nám líbilo nasvícení předmětů a barevná paleta, která dodávala hře na realističnosti. A díky tomu bude mít každý hráč bobky v gatích. Zásluhou raytracingu tedy vypadá neuvěřitelně reálně nejen světlo, ale například i odlesky na mokrých površích. Nemusíte se přitom bát, že usmažíte svou grafickou kartu. Pokud jste šťastní majitelé RTX grafik 4. generace, můžete se těšit na podporu DLSS 3.0, ale i s 2000 řadou a DLSS 2.0 to jelo slušně. Konkrétně s maximálním nastavením, včetně raytracingu, jsme se ve 4K díky starší verzi DLSS dostali nad 60 fps. Potěšení budou i majitelé dalších grafických karet, protože hra podporuje i XESS a FSR. Creativity is not a toy, it's a gift. Do you want to squander it like all those careless brats out there? A samozřejmě by to nebyla naše recenze, kdybychom nenarazili na nepřekročitelný bug. Ve 3. kapitole jsme se snažili projít přes jedny dveře, které nás zavedly do jiné místnosti. Jak jsme si tak kráčeli, najednou jsme si všimnuli, že padáme do propasti. Pocit, že tohle zřejmě nepatří do hry, nám došel až tehdy, když jsme kolem sebe neviděli vůbec nic. Musíme přiznat, že se nám tahle černá díra celkem zamlouvala, protože byla méně děsivá než to, co nás mělo správně čekat. Nepomohl ani restart. Naštěstí hra vám dá možnost si zahrát každou kapitolu zvlášť bez toho, aniž byste si měnili rozhodnutí v hlavním průchodu. Jedině tak jsme mohli hru dohrát. Say it. I do. I choose your help. Then it is done. Spousta dveří se také těšila, až konečně vypadneme z místnosti, aniž bychom udělali jen 3 kroky ven z pokoje. Dveře námi prolézly a vztekle se zavřely. Nezřídka byla problémová i samotná navigace. Náš malíř totiž má skutečné tělo, které vlastně nevidíte, ale musíte s ním počítat. Občas tak prostě mezi stolem a skřínkou neprojdete, ač byste v reálu věděli, že prostě stačí trochu zatáhnout břicho. Nejde ale o nic, na co by se nedalo s trochou cviku zvyknout. Musíme tak přiznat, že nás neustálé strašení bez chvilky oddechu štvalo. Ale hledání kousků příběhu a zvědavost, co budeme mít za zády tentokrát, nás relativně bavila. Titul si užijí hlavně nováčci do série Layers of Fear. Pro veterány to zase bude skvělé osvěžení starších titulů v novém kabátě a s novými příběhovými částmi. Pokud jste milovníky pomalejších hororů se zajímavým příběhem, který vám bude šrotovat v hlavě i týden po dohrání, je to pro vás to pravé ořechové. Dohrát základní hru s přidanými kapitoly nám zabralo asi 14 hodin a myslíme, že si ji užije každý milovník psychologických hororů. Samozřejmě za předpokladu, že víte, že je hra především tím walking simulátorem. Ten je ale zvládnut opravdu obstojně.